Proč jste se zpozdil na pohovoru? Protože jsem chtěl vědět, jestli na mě počkáte, protože na to nejlepší se počká. Kde se vidíte za 5 let? No já myslím, že na Maledivách, na firemní dovolené, teda doufám. A co vás motivuje? Peníze, dobře odvedená práce a peníze. Řekněte nám něco o sobě. No, já o sobě nerad mluvím, ale jestli chcete, tak vám ukážu svůj Instagram. Proč jste skončila v posledním zaměstnání? Protože tam měli slabou Wi-Fi, no. Jaká je vaše představa o mzdě? No taková už, aby mi nevolali exekutoři. A proč bychom měli vybrat právě vás? No, protože maminka říkala, že jsem nejlepší. Nikdo stejně se jiný nepřihlásil, ne? Jak zvládáte stresové situace? Obvykle brečím, ale potichu, abych nerušila kolegy. Máte na nás nějaké otázky? Můžu se tady někde dobít telefon? Jak trávíte volný čas? No, zotavujeme se z práce.